Vítej u Oper Village. Dnes na téma výhody oper pobytu. Jaké jsou výhody oper pobytu? A jaké zkušenosti můžeš získat jako oper? Já ti prozradím víc. První výhodou oper je, že přicházíš do již zkušené rodiny. Tvá hostitelská rodina se skládá z dospělých lidí, kteří jsou připraveni ti poradit a pomoct při integraci v cizí zemi. Každodenní starosti s bydlením nebo s praním prádla ti nemusí ležet na srdci. Výhoda číslo 2. Rychlá nauka cizího jazyka. Jako au pair se učíš cizí jazyk nejen v jazykové škole, ale i v každodenním životě. Tvé nově získané jazykové znalosti ti usnadní hledání pracovních míst, protože mnohojazyční pracovníci jsou dnes ve firmách velmi žádání. Výhoda číslo 3. Pobyt v zahraničí bez vysokých nákladů. Na rozdíl od zahraniční studijní cesty nebo hledání práce v zahraničí je au pair pobyt nízkonákladový. Vzhledem k tomu, že náklad na bydlení a stravování přebírá hostitelská rodina, máš své kapesné zcela k dispozici. Nepředvídatelné výdaje nemusíš plánovat. Výhoda číslo 4. Překlenutí čekací doby. Jeden rok v zahraničí může vyplnit tvůj čas mezi ukončením střední školy a začátkem studia. A kromě toho si můžeš prohloubit své jazykové znalosti. Au pair pobyt je možnost, jak smysluplně využít volný čas. Výhoda číslo 5. Zkusit něco úplně jiného a být nezávislý. Chceš si rozšířit své obzory? Pak musíš opustit svůj dosavadní život. Jako au pair máš možnost žít na delší dobu bez svých rodičů a postavit se tak na vlastní nohy. Během au pair pobytu můžeš získat sebevědomí, mezikulturní kompetence a nezávislost. Výhoda číslo 6. Čas k zamyšlení. Pokládáš si taky otázku, co bych mohl dělat v budoucnu? Výhodou au pair pobytu je, že si může nechat čas a najít si tak odpověď na tuto otázku. Mnohé au pair uvádějí, že právě během au pair pobytu si našli čas a určili si své životní cíle a priority. Výhoda číslo 7. Zkušenosti s dětmi. Pokud sníš o povolání sociální nebo pedagogické oblasti, můžeš si nechat uznat svůj au pair pobyt jako přípravu na praxi. Mimo to můžeš zjistit, kdyby mohl být ten správný čas na založení rodiny. Výhoda číslo 8. Získání nových poznatků. Sníš o budoucnosti v zahraničí? Pokud chceš studovat nebo dokonce žít v zahraničí, je důležité vědět víc o tvé vysněné zemi. Díky au pair pobytu poznáš cizí zemi a kulturu v každodenním životě. A pak můžeš snadno a bez nákladů zjistit, je-li tato země pro tebe skutečně ta pravá. Po návratu ze zahraničí se uchazečům o zaměstnání často zvýší počet pracovních příležitostí. Atraktivní pracovní místa jsou často k získání jen s dobrými jazykovými znalosti. Finglobel a au pair pobyt ti pomůže dál. Více informací o au pair najdeš na au pair-village.com nebo na Facebooku.